Tak jo, duše už teda nemám. Ale zkusíme ho ještě teda nějakým způsobem skolit, protože mi neříkej, že ho nedám. Počkám, se života má. Protože vždycky musím čekat na ten jeho útok prostě. Pěkně také pomalu a... Ježiš, co jsem to udělal, ty vole. No, takhle, pěkně, hezky. Už je, ty vole, tak to jsem ani nečekal, že by to bylo aspoň takhle rychle. Získal jsem jeho duši, což je paráda. Takže, to hnedka na mě čeká nějaký velikán.